to dobrý, moc to tam necpí. A sprav si čepicu, kámo. Haló? Honzi, kuk. Honzi, kuk. Ne. Vítám u vlogmas číslo 7. To jsem dneska říkala, že si odpočinu, nicméně já půjdu dodělat svetýrek pro panenku, první zkušební, a chtěla bych jí ušít nějaké oblečení, ale nevím, asi ještě dneska, protože dodělám svetýrek a započnu kardigán, opět háčkovaný. No musím toho udělat prostě víc, že jo. Bych měla panice poslat ještě nějaký setík, jakože šála, čepice, nákrčník, čepice. Takže... Mám upřímně co dělat. Se vám hlásím večer. Už. A panenka je oblečená. Teďka jsem klukům dělala večeru. To je respektive Honzikovi.
Pavlík si tam vzal zbytek z oběda. Štvou mě teda ty holí nohy, takže ještě vymyslíme nějaký boty, tady mám sukinku. A tady z toho jich chci udělat ještě kabát. Původně z toho jsem jich chtěla udělat kinu. A tady mám ještě tuhletu sukňu, kterou použiju asi na nějaký šaty, udělám nějakou roubu nebo něco takového mohutnějšího nebo jako většího, aby byla pěkná jako na focení. A ještě tady mám vlastně zbytek trička, který taky můžu ještě na něco. Ne, to není tričko, to jsou legíny. Tady mám někde to tričko, který taky vlastně můžu použít tady. Z toho vlastně vzniklo to tričko s dlouhým rukávem, jo, tak vidíte, tady to je použitý už. Takže tak, no. Normálně jsem hodníkovi dělala topinky a my si to sama, co jsem to tak chtěl, tak jsem do toho dostala taky chuť. Co tam je? Je čokoládový kokínko. Hele, dej šmudlo. No vidíš? Ty jsi rychlej. Co to je? Ryba, kočka a asi miska. Joj, mě by jako úplně dostalo, by tam byly ještě granule. No já si nakonec nešla dělat večeru ještě, protože tady ten pán chtěl už do pyžámka. Takže už si půjde lehnout, předtím samozřejmě rozbalit kalendáře. A chceš pustit kuličky? Pustíme kuličky? Jo, jo. Tak pustíme kuličky a já půjdu na Honzíka, jo? Protože to tak akorát vyjde vlastně časově. Máš tam vysílačku? Kde je moje vodítko? No to já nevím. Asi ti je tady. Asi jo. Tak Pavlík mi chce najít. Tady v tom kalendáři sedmičku. A já už uvidím. Tady díme. To tam bude. No to nevím. Počkej. Ono to jde blbě, víš? Ty. Ukaž to. Vidíš ju? To. Jo, dívej, Toma. Podívej. Paráda. Co to je? Kačička a rybičko. Kočička s rybičkou. Tady je ona. Pomalu. Jo. Mami, dívej, tady odfoukává hlodě plakta plít. Pane, kdy jako míníte jít spát? Halo. Halo, pane. Vedle už má Janík půlnoc.
Každopádně, my už se s váma pro dnešek loučíme, protože jak vidíte, už jsem v pyžamu v posteli a budu se na vás těšit opět zítra. Tak se mějte zatím krásně a čaute.